Základní škola na Teplické ulici v Krupce si vyzkoušela nový projekt, novou metodu, která by měla zvýšit bezpečnost dětí v běžném životě. Pozvali si ty nejmenší školáky a formou pohádkové hry je učili, jak se zachovat v určitých situacích, které je mohou potkat. Jedná se o projekt prevence rizikového chování, kde jsme navázali spolupráci s občanským sdružením Perimoníče, které nás oslovili, že by jsme udělali společný projekt pro žáky naší školy, pro první ročníky. A v tom smyslu jsme požádali ředitele městské policie, jestli by se toho nezúčastnil a nemohl by nám být patronem té akce. Projekt, se kterým přišlo Krupské občanské sdružení a mateřské centrum Perimoníček, je podporován Ministerstvem práce a sociálních věcí. Celý název projektu zní Alternativní způsob ochrany rodin, zkráceně AZOR. A tento projekt je vlastně zaměřený na podporu celých rodin a má několik částí. Součástí projektu jsou i odborné přednášky, které probíhají zábavnou formou přímo pro děti, kde hlavní roli hraje Perimoníček. A ten vlastně takovou tou nenásilnou formou ukazuje přímo dětem, jaký situace jsou nebezpečné, jak mají řešit. Perimoníček v ukázce jakoby putoval městem i přírodou a setkával se s různými situacemi. Minul živého pejska, kterého si chtěl pohladit, ale také mrtvé zvířátko v lese, na které si chtěl sáhnout. Ředitel městské policie to však komentoval a situaci rozebíral. Děti živě reagovali, Perimoníčka varovali a říkali loutce, jak se má chovat. Takováto ponaučení si prý děti daleko lépe pamatují. Formou hranou si to pamatují, protože se nám stalo, že jsme byli na pionýrském táboře a setkal jsem se s dítětem, který byl před 4 rokama jakoby v mateřské školce, kde jsme něco podobného dělali, a on si to pamatoval i po těch 4 letech v té základní škole, že na takovýhle věci nemá šahat a že se tomuhle má vyvarovat. Na řadu Perimoníčkova putování přišel nález odhozené injekční stříkačky, ale také třeba z případ šikany ve městě, v kolektivu a mezilidských vztazích. Zdá se, že nápad varování dětí před nebezpečnými životními situacemi formou hry přináší své ovoce a že by stálo za to v něm dále pokračovat. Dlouhodobí plány jsou takový, že bychom rádi, pokud se nám podaří nalézt dostatek prostředků k tomu uskutečnění, tak aby vlastně se rozšířila tahle ta činnost na všechny školy a na všechny děti a metodicky byly přizpůsobeny ten program od 1. do 9. tříd. Chceme, pokud se to podaří, ten projekt, aby byl přenositelný po případě třeba mikroregionu, po případě celé republiky, podle toho, jak se setkáme s ohlasem a jak se nám to podaří zajistit třeba personálně, materiálně a tak dále.